Takže zdarec lidi, tady Fonum 4 dalšího let's play videa tanku ze hry War Thunder a já jsem hned hupsnul do hry, vzal jsem si PT7, protože tenhle komentovaný gameplay bude právě o ní. Kdo viděl moje předchozí videa, tak jsem vám tam představoval všechny tanky na ruské straně na prvním ranku a jedním z nich právě byla PT7, která mi vyhovovala úplně nejvíc, protože je taková mrštná, pohyblivá, mobilní, rychle otáčí z věží, rychle nabíjí, rychle se z ní zatáčí, prostě takový superový tank, pohyblivý, se kterým můžete na přátelé oběct, pěkně zasáhnout ze zadu, rychle se stáhnout, dokonce rychle jezdí i dozadu, takže, jak říkám, ten tank je super. A dalo nám to Karely jako mapu moc teda nemusím, je taková členitá, hornatá, je tady spousta snajpovacích míst, musíte si hodně dávat pozor, aby vás někdo z větší dálky nesejmul. Jinak vidíte prostě tu PT7, tyjo, tak to jezdí hodně rychle. Samozřejmě, když pak jedete z kopce, tak když ta rychlost je příliš velká, tak si musíte dávat... Tak to bylo hezké. Si musíte dávat hodně velký pozor, abyste ji třeba nepřevrátili, nebo abyste se s ní dostali do smyku. Přeci jenom je to lehký tank, což znamená, že jak je pohyblivý a mobilní, tak při vyšších rychlostech nad ním ztrácíte kontrolu. Tamhle si s 30, mě si tady odsaď nechce moc jezdit, protože tam už je Bčko a to je směr jakoby na respawn nepřátel, takže tam jich bude fakt hodně. A koukám, že si s 30 už dost možná... Taky jsme ji dostali. To bylo hezké. A další z 30. Že by se nám ukázala tady. Tak pojď. Nás přijala, tyjo. Jsme si ji ani nevšimli. Tak. Myslí nás někdo... Tady to vypadá jako na hezký sniperovací místo, tak tady zůstaneme chviličku. T28 je střední tank. Taky jsme ho dostali. Na T28 velký pozor, pokud na vás míří, má 670 mm dělo. Myslím si, že na první ráno vás dokáže sejmout, pokud máte PT7. Takže opravdu zkuste ho spíš zasáhnout z boku, ze zadu. Po případě T28 vlastně nemá skoro žádný pancíř na věži, takže měřte do věže. Dalším takovým větším protivníkem BT7 by mohl být Panzer 3, protože Panzer 3, další, ježiši, tohle nemám moc rád. Vidíte, do věže, bum, odrovnal jsem jí. Tak, teďka tady bude T60. T60 má 20 mm rychlopalný kanón. Chtěl jsem říct, že s tímhletím tankem si proti BT7 ani neškrtnou, ale zakřiknul jsem to, zasáhla mě, dostal jsem to. Vezmeme si znovu BT7 a uvidíme, jak nám to půjde teď. Jinak, co jsem ještě říkal, tak teda Panzer 3 má 2x tlustší pancéřování než BT7, takže rozhodně pokud ho potkáte, tak rychle utečte a nejezděte proti němu napřímo, nemuselo by se vám to vyplatit. Tak, my teďka pojedeme druhou cestou, jak jsme to tak hezky rozehráli, tak jsme zazmatkovali, ta T60 tam na nás čekala, jsme si ji odhalili, já jsem si teda osobně myslel, že s tou 20 fakticky nic neudělá a ona nás takhle překvapila, nás vypekla. Tak, to je ta cesta, která myslím vede směrem na Bčko. A je tam ZIS 30, na ZIS 30 taky velký pozor, i když je to protiletalový kanon, v podstatě statický protiletalový, teda protitankový kanon, tak má 57 mm, většinou je potkáte když je potkáte, tak budou kempit na místě, ale jedna přesná rána a je po vás. Tak, a tady extrémní pozor. Tamhle ZIS 30.
Nic jsme jí neudělali. Rychle pryč. Zachraň se, kdo můžeš. Oh. Jsme jí nic neudělali. Rychle pryč. Oh. Dostala nás. Tak tady jsme skončili rychle, nicméně já půjdu pryč. A vezmu si BT7 znovu, rychle, abyste si ji pořádně užili. Jinak ty hry z BT7, jak jste viděli, jsou extrémně rychlý, mobilní, mrštný. Rychle se s ní jezdí dopředu. Dozadu už to s ní není takový, tak slavný, ale to asi s žádným tankem. Tak, teďka si chvilku počkáme, než nám to hodí další mapu. Mohlo by nám to dát Kubaň. Tak jo, tak dalo nám to Kubaň. Kubaň jako mapu mám hodně rád, je taková rozlehlá, je tam spousta plání, spousta míst, můžete tam hodně nepřátel dostat už jen od dobrého oka, aniž byste museli dělat nějaké manévry s tankem. Řekl bych, že tahle mapa bude... Oh. Tak teďka nám to poprvé hodilo takový pocit noční mapu. Tak to bude hodně zajímavý. Toto ještě nebylo. Jsem zvědavý teda, když nemáme noční vidění, jaký to bude. Bude muset střílet poslepu. Bude kdo z koho, tak budeme chodit pod mě. Jinak noční vidění jsem tady viděl u tanku Panther. Takovou teda první verzi nočního vidění. Koukám, že kamarádka BT7 se nebojí. Víte to, jaký máme štěstí na noční mapu. Jinak teďka jdeme směrem na C. Musíme si dávat pozor, protože většinou z toho C míří tady do tohoto kanionu, kde jsme teďka my. Když jsme tady 3, BT7 musíme si dávat extrémní pozor. Oh. Jedna rána. Druhá rána. Ještě by to chtělo jednou, prosím, prosím. A zničili jsme ho. Skoro nevidím vůbec nic. A tamhle střílí někdo další. Trošičku. No, pojedeme dopředu. Máme ještě jeden tank, tak si ho vezmeme. Musí být fakt opatrní, protože... Co to je? Tyjo, tak noční mapa jako fakt vypadá luxusně. Ale... nevidíme vůbec nic. Koukám, že sem střílí s dělostřelectvem. Jedna rána. Druhá rána, nic jsme jí neudělali. Pojď ještě jednu. Oh, T28. T28 je střední tank a BT7 udělala rychlej proces. Vezmeme si ji znovu. Tak si budeme dávat trošičku pozor, protože ta noční mapa ta je taková, tyjo, kdo z koho, kdo dřív koho uvidí. Jinak je to úplně bombastický, jak tady úplně lítají ty střely. Vidíte jenom světla. Vypadá jako lasery skoro. Tak, teďka to vezmeme pravou stranou. Tahle ta pravá strana bývá většinou pohodlnější, klidnější. Každopádně teďka ve tmě. Doufám, že je uvidíme. Většinou jakoby tady na této Kubáni musím říct, že absolutně nejvíce bojuje u C a pak určitě uprostřed mapy. Tahle ta pravá strana, jak už jsem řekl, tak je
T60 se jmenuje. Tak je taková klidnější. Abychom to hned nedostali. Zajímám, kam pak ta T60 jede, doufám, že nejde. No, i T28. Jak už jsem řekl, tak ta T28 na to, že je to střední tank, tak nemá vůbec panceřovanou věž, což je super, protože když máte dobrou mušku a trefíte se přímo do věže, tak je po ní. Tak pojďte. Si na ně počkám. Doufám, že si oni nepočkají na mě. Teďko popojedem. Podíváme se za roh, jestli tam na nás nikdo nečeká. Jsme to zbytečně nedostali. Je někdo za námi, že by tam jel místo nás? Všichni se bojí ve tmě. Si mi ale ani nedivím. Tak oni jsou trošičku dál, než jsem si myslel. Tady vypadá to, že tady nikdo není. Pojedeme dál, tady to je klidný, což je super, protože teďka bychom teoreticky mohli vědět nepřátelům dozad. A BT7. Jedna rána. Druhá rána. Rychle zajedeme pryč. Jinak... Koukám, že tady je T34 1941 znovu. S ní bude problém. Jak vidíte, 50/50, žlutý indikátor, dostala nás. No nevadí. Vezmeme si teďka něco jiného. Vezmeme si T28. Tak já teda doufám, že jsem vám PT7 představil. Doufám, že se vám to líbilo. Ten začátek byl hodně povedený, ten konec už jsem trošičku lamil, ale zase aspoň jste viděli, jak vypadá noční Kubaň. Viděli jste taky, že tady je T34 verze 1941, což je divný, jak to, že tady může být. Vidíte, že vlevo na chatu na ní hráči nadávají, protože jestli jste se koukali zase na mý předchozí videa, tak byla hodně OP. Ten tank prakticky jste neměli šanci dostat. Byl tam jeden záběr, kdy jsme se na něj vrhali, kdy se nás na něj vrhalo 5. Museli jsme ho doslova ubít k smrti. Tak teďka máme T28, T28 má sice 75, ale jedna dobře mířená rána do naší věže a jsme vyřízený. Nás střílí, koukám, tak rychle padáme odsaď. Na to, že je to střední tank, tak jezdí hodně pomalu, je takový těžkopádnej. Taková pohřební plechovka. Tamhle jsou. Co to je? Sakra, jsme nic neudělali. Taky T28. Koukám, že už... Jsme nic neudělali, sakra. No, pádíme odsaď pryč. Nebo ne? Se nám zasekla věž, sakryš. Vypadá s náma moc dobře. Půjdeme na sebevraždu. Koukám, že už taky moc nemůže střílet. Zaseklá věž, jakmile se vám zasekne věž, tak je s vámi amen. Zkusíme to ještě trošičku uhrát. Neuhráli jsme. Tak si vezmeme něco jiného. Vezmeme T26. Tak. T26 si myslím, že dopadla nejhůř tady z těch
tanků na prvním ranku za Rusy mě teda vůbec nevyhovovala, má slabý pancíř, ráže je v pohodě, ale vyjíždí, otáčí strašně pomalu. Tak ten tank je takový hodně nesympatický. A vezmeme to v pravou stranou. Třeba nás tam potká štěstí, jak vidíte, tak strana, která má T-34 1941, tak to jasně vyhrává. Vlevo pokračuje slovní bitva hráčů, kteří nedokážou přenést přes srdce, že tady je T-34. Tak. Jinak vidíte, že ta tma není úplně jako tma, není vyloženě tma jako v pytli, takže by mě zajímalo třeba, jestli pak přidají i mapy, kde bude vyloženě tma jako tma, kde bude černo a nic neuvidíte. Jo, co mě taky na T26 šíleně štve, je, že je hodně pomalá. Oproti, když to prostě teďka porovnáte s BT7, tak to s ní vůbec nemůže rovnat. No pěkně to dostáváme. Pojeď! A zkusíme připadnout zase tady z té zatáčky, tam... Sakra. Na rána. Jak... PT7 nejedou ráno, nás dostala, jak vidíte, tak prostě ten pancíř tady téhletý T26 není nic moc i na poměry tanků prvního ranku. Tak, já si vezmu T60. T60 má rychlopálný 20 mm kanón a má sice slabý panceřování, ale na to, jaký má kanon, tak toho zvládne docela dost. Pěkně střílí. To jsou právě takový ty lasery, vám ukážu. Tak. Koukám, že s námi tady bude rychlej proces. Už jsme to prohráli. No nevadí. Já teda doufám, že se vám představil teda tu BT7, že se vám teda ten tank líbil. Na prvním ranku si myslím, že ten tank je fakt solidní, je mobilní, je rychle otáčí věží, rychle nabíjí, má i dobrou ráži, řekl bych i dobrý pancéřování. Podle mě bude hojně používaný na tom prvním ranku za ruskou stranu. Doporučuji ho. A doufám teda, že se vám líbil. Jinak noční mapa určitě potěšila, byla to novinka, nic jsme neviděli, pěkně jsme to tam lamili, ale aspoň jste viděli noční mapu. Tak jo, tak se mějte, jinak pokud se vám videjko líbilo, zase mi ho prosím nezapomeňte lajkovat, dávejte mi hlavně odběry na YouTubeku a sdílejte ho všude, kde můžete, Facebook, Twitter, prostě všude. Tak jo, tak moc díky za pozornost a zatím se mějte, čus čus.